Milí zákazníci, dovolte mi, abych vám s potěšením představil naši největší novinku, kolekci těchto krásných biobarvených úpletů. Máme z nich patenty, tričkoviny, 100% bavlny, tričkoviny s likrou a také velmi žádané teplákoviny, které jsou v gramážích od 350 až do 400 gramů. Důvod, proč vám chci tuto kolekci takto představit, je právě ten, že je výjimečná svým způsobem, jakým byly tyto látky barveny. Při barvení těchto látek nebyly použity žádné hliníkové soli ani žádná kovová mořidla, ale právě extrakty z biopryskyřic, rostlinných olejů a země. Pro dosažení stálosti barev byly do tohoto extraktu znovu přimíchány výtažky z různých rostlin, jako je například levandule, olivové listy, ořechové skořápky a podobné, což vlastně způsobilo, že látky mají velmi krásnou zemitou barevnost, která je velmi přirozená a časem se vyvíjí. Výhodou těchto látek a tohoto způsobu barvení je také to, že nezatěžuje naše životní prostředí a není zdraví škodlivý. Povzbuzuji vás tedy, abyste se podívali na naši kolekci. Věřím, že si najdete něco, co vás zaujme. Pokud byste se chtěli dozvědět více, vše najdete na našem webu. Podívejte se na odkaz v popise.